OK, tady zdraví lidi, vítám vás u nového videa tady Lachty a dneska tady máme něco netradičního. Konkrétně Vtlsko se slečnou Kikuš. Pokud byste se mnou chtěli zahrát, tak vám tady v horním pravém rohu vyjede video, kde je v podstatě kompletní návod na stažení GTA San Andreas zdarma a k tomu samozřejmě i ten online, což je to Vtlsko. OK, nebudu nadále zdržovat a užijte si to. A tady vlastně máš ty přípravné mise. Entrem se na to podíváme. Přípravná mise, ale nevidím přes tvůj nick to. Mohl bys si trošku šoupnout. Máš tlustý obraz. Dobrý. Já vím, že jsem tlustá, ale to jsem neřekl. Můžeme to jít buď spolu, okay. Anebo ty si vezmeš jedničku a já dvojku, ale... Radši spolu, radši spolu. A potom musím se stavit někde na chálku, protože mě ubývají životy strašně rychle. Asi jo. Dostal jsem 25 tisíc, let's go. A jedem. Jedem asi mojou autem, ne? Nebo pojedi za mnou? Pojedu za tebou, určitě. Já pořád dostávám peníze za nic, co to má být, to ústý. Dostáváš achievementy. Jo, Ježiš, to jedeme až do Los Santos. No dobře. Si projedem trošku. No, tak takhle nepojedu, ale za tebou teda. To moc daleko nedojedem. Jsem pes materej, já nevím. A kdybys mě jako štval, tak udělám toto. Dobrý. Hodím ti bodce a víš. Dobře. Tak koupil jsem si jídlo za 108 dolarů, jestli to nebude stačit, tak hlavně prosím tě, hlavně prosím tě ne salát, jo? Koupil jsem si salát. No to si nekupuj, protože máš očividně hlad. A salát ti nepřidá jako tloušťku. Když si dáš lomeno info, dáš statistiky, tak tam máš tloušťku a když info. Máš na nule, tak to znamená, že ti to bude brát životy. Statistiky. Tloušťka 8. No tak si běž koupit něco jiného. Tak já jsem pejsek, já jsem si koupil na schvál to nejdražší. Ale ty mi pak řekneš, že to je úplně useless. Tak jsem rád. Takže co? Clucking huge meal předpokládám. Ano. Okay, tak jo. Dobrý, tak jsem si to koupil až asi moc krát. Nezvládl jsem situaci těžce. Co, nevadí, jo, tak decentně, no. Jak jsem slavně tlustej teď? 15, to pořád není moc, to jsem pořád hubeňour. Dobrá, asi tím, že jsi to vyzvracel. Jo, nejsem expert, ale máš pravdu. Asi. Je to možný. Okay, a můžeme si koupit hot dog. Let's go. Já dám si jeden rychlý hot dog, jo? Ale zrovna mi tady jde vlak, no, tak a on mi ujíždí, tak to je, počkej. Ne, taxikář, dobrý, no, tak. Mě to trolí ta hra. Dobrý, jsem za ním. Takhle počkej, kámo, domíno. Dejte si bacha, přijde brácha, budeš... Aha, dobře. Levým autem. Nice. Dobrý. A můžeme se nechat svýst taxika... Ne, dobrý, budeme se soustředit na misi. To by bylo vhodné. Já jsem to auto úplně rozbil tady tím tripem. Ale mega, má půlku životu, do čeho jsem naboural. Do všeho možná. Ne, jak jsi... Halo? To je. Jak se ti to povedlo? Mám tecky. Tak jsem ho zabila, ne? Z auta. To bylo docela rychlý, když si jel tak 400 za hodinu. To už mám naučené, to tak zabijím běžně dealery. Dobře. Toto jsou XPčka. Ale no, jsem první já, ale že jo. Sice hezký, že zabíjíš dílery, ale... Sakra ty lampy, já se na to... Karma. Dobrý, no, tak lampičky prostě. Tak, už jsme tady. Strašně to ubíraj. Okej. Tak. No, tady musíme zabít určitě, předpokládám. Takže samozřejmě sneak, Cčko. Pš. Ty jsi... Ty jsi extrémně rychlá, počkej. Nechni někoho. Máš vůbec zbraně, máš? Ale, haló? Myslíš, že to přežiješ? Mám tři životy asi, no. No, opatrně. Na straně ještě jeden. No! No! Já jsem půp! Že jsem tak špatný střelec! Dobrý, no teď mi to sebralo všechny zbraně, že jo? Jo, mám i já, bože. Ale víš, to dodělám, tu přípravu. Ne. A jeď do Las Venturas a uděláme tu druhou potom. Já jsem pejsek. Dobré, no to nevadí. Ty jsi na armory, chápeš? Já jsem měl půlku životu, ještě se k tomu jsem se pozracel před 5 minutama. Já jsem neměla to brnění. O tom můžem polemizovat. Já tady jdu po nějaký skále, úplně random. Takže, jako nevím, jestli si tam vůbec zastanu. Nevím, někde, no tak tohle je jump, třeba za všechny prachy, to umřu. Já to ustal. Já už taky v Senfieru, takže už bude přípravka jedna aspoň hotová. Super. Sice ne úplně díky mně, ale to je vedlejší. Ale i tak se to počítá. Tak. Pro spuštění stíhačky budete potřebovat přístupové kódy. Jeďte na vojenskou základnu v Restricted Area a ukradněte kufřík. Jo, ty můžeš i tady i takhle jako letadlo přímo, jak kdyby taxík v GTA 5. Je to můžeš skipnout. No, ano, Jo, tak to je ústý. Zajímáme teda, jestli můžu tady pomocí tohohle turisma skočit na... Počkej, to si musím vyzkoušet, to se to nedespawne. No, máme maximální rychlost. Na zadní. Uraše. OK, tak... To jsem čekal něco lepšího teda, abych pravdu řekl. Jsem zaparkoval na střeši toho auta, jsem si to použil jako rampu, že jo? Probíhá. Ukradněte kufřík a jdem na to. Ukaž své řidičské. No právě ti, já je nechci moc ukazovat, že jo? No ukaž se Lachty, ukaž, já jsem to viděla a bylo mi špatně. No, halo, takovej dý jsem dostal. Ale chci, aby to bylo i na tom videu, víš? To si budu osobně tohle, ale. Zvykej se, bude to jenom horší. Vyjedem to?
Vyjedem to? Jednoduché. No ale to druhé ne, to už jo, je jo, jo, bez problému. Mm-hmm. Ticho, ticho. Ani náznak toho, že by to bylo úspěšné. Kudy tudy můžeme jít? Tady doprava, jak je ten plot, tak to projeď. Můžu? Mhm. Nice. Po nás budou ne, ale tady je armádní generálové. Tady se zastav za tu helinou, ne? Aha. Už, aha, dobrý, no tak. Já se musím schovat, já jsem pleb. Čekaj, já si vylutím ho. Nice, mám M-ku. Ne, nemám, aha, jo? Aha, nemůžu zase brát. To nevezme, nemáš, protože nemáš zbrojní průkaz na to. Tak, jenom zpátky, pojď. Okay. A nemůžeme tady tím hamrem třeba, nebo letět helikoptérou? Jestli si na to troufneš. Vůbec nevím, jak se to ovládá, ale let's go. Myslím ti hlavně neumřeme, nebudem to dělat znova. Já to ale... Ježiši, dobrý! Vystup si, rychle si vystup! Co to je? Dobrý. Ale, radši to vezmu já, jo? Pojď. Ne, to dáš, jo. Tady. Já to se umřem, ti říkám. Neumřem, a proč jsem takhle, já jsem nic nemal, já jsem druhý držel jenom dvojitý Včko, reálně. Hej, můžeš si sedat. Jo, sorry, já jsem zvyklý na to, že ty smačknu Fko, tak si přisednu, ne, že tě tam vyhodím. Hej. Dobrý. Tak pojď, ti ukážu, no, tak ukáž, to. No. To je normálně. Ale proč jsem, já jsem doslova držel jenom dvojitý Včko, a že jsme úplně do offsideu. Hej, ty nic, jak to ovládáš, já bych se strašně zabil. Nice, ale chybí mi 20 expů do pětky. To dáme. Uh-huh. To je teď hejstík už? Můžem? Jo, nice, teď už se může udělat. Odzvonil jsem tě. Kořis, 380 tisíc. Můžu? Máš vlastně napsaný plán. Ok. Přišleme plán. I plat. No plat máme dobrý, jako. No, není to špatný. Takže, plán. Nasadněte do člunu, ok. To zvládneme asi, ne? Uh-huh. Dotaňte se dovnitř letadlové lodi. To možná taky. Sejměte stráže, nemám zbraň, takže jim dám knockout na bradu. Hackněte systém proti letadlové obrany, dobře. Ukradněte stíhačku, doručte stíhačku na místo doručení, jeďte domů. Ten poslední krok zvládnu, uvidíme ty předchozí. Když jsi nevzletl ani s helinou, tak... Ale to fakt nešlo, já jsem držel dvojitý očko, mě to chtělo zabít. Či letíme s tou helinou? Dobrý, jsem si říkal už. Tak může, ne. Ne. Ono je hrozně pomalé. Tak. Taxík je rychlejší. Ty chceš být odvezen taxíkem. Já jsem mistr přece. Ale si nás bavím těch hvězdiček, nebo nás zatknou, než tam no, dojde. To je pravda. No to furt ten taxík má nitro. No, má, protože já mám přes 1000 zkušeností u toho jobu, takže to mám zdarma nitro. Aha, ty jsi byla taxikářka, jakoby, za mladá. Mhm. No, i za stará. Sorry. Bacha! Ježiš, jsme vám vybouchli. Dobrý, v klidu, no, to. Pod kontrolou to máš, no to vidím. Tady balancuješ, grinduješ jak na skateu s tím autem. Tak Lachty se takzvaně přiživí jenom. No v životě. Tak jdeme dovnitř, pojď. Se dá proskočit? Insane. Uh-huh. Já budu užívat návnada, ok? Já budu jako pedit, aby ne, do mě stříhali. Nechoď, ani jednou mě nehit, easy. To je z CSka, já jsem dobrý. Nahoru. Počkej, já musím ještě nahoru je postřílet. Dobře. Já ti jdu pomoct. No ty mi tak pomožeš. Už mám zbraň. Když to rozluštit, to je na tobě, ať aspoň něco děláš. Ale tady jezdím, já jsem profík. Čekej, kam potřebujeme? Tady k tomu keypadu, dej enter a musíš to rozluštit, jak to pochopíš. Jo, to je jasný, klasika. Nemám čísla, mám... Snakea? Jako v GTA Online, přesně tak. Snakea. Jako ve Flake a Job. To je úplně první hejsíček, který byl přidaný do GTA Online, taková zajímavost. Či tak tohle si vezmu já, ne teda? A ty pojede. Ne. Dík. A jedu pro stíhačku. Ty hade. Finta. Ne, já to fakt nedokážu asi. Jakože. Takže uděláme to tak, že si na ní vyskočíš a já zkusím letět. Jako chceš to zkusit, jo? Protože, chceš se mnou... protože jinak bys musel jít do vody, sehnat si auto a dojet. Jele si na tu ještěrku a přes tu ještěrku. Ne, to, anebo to skočím. Si vlastně pojďem. On to nemá... To neskočíš. Jo! A prej, že to neskočím. Jo. Easy. Ale tak, zkusíme no, to. No, já podle mě strašně se utopím tady. Ale jako strašně. A tohle je dobrý záběr, ale... Hlavně musím opatrně, nebo nesmím se naklánět, jinak spadneš. A prší zrovna. To by jsem asi umřel, co? Už tak jdeš hlavně na počasí a můžeš si to vypnout, ten dešť. Mně se to líbí, to je takový jakoby filmový záběr, že jo? No. Lachty na stíhačce, přikrčenej, veze lup skoro 400 tisíc dolarů. Skrz spoušť. To se ještě rozdělí mezi nás dva. No, o tom se domluvíme o tom. Ježi, já budu muset ještě jít do toho. Je, tady musíš přistát, jo? Aha. A do toho hangáru přímo. Ale přistaneme, ty si se skočíš. Jo, a tady to je deathmatch, tady ta lepka, co vidím. Myslím, že asi jo, počkej. Pak to si zkoušíme. Skáču? Tak se skoč.
Prý. A teď je to na tobě. Aha. Pěkně opatrně, polehoučku, pomaloučku. No, to je profesionálka. A to je všechno? Ne, ještě musíme to levelu pokojí. Ano, taky. Já helikoptery nesnáším, můžeme si vzít normálně tu. Tady bylo letadlo. To motorka by, no i když toto má možná nějaký. A co když tady naskočím nahoru? Můžeme udělat stejnou taktiku, jak teďko. Ale to podle mě už nevíde. Tady je fakt jako malý prostor na balancování. Já strašně umřu. Neboj, tak si poradím. Mně se úplně třepou ruce. A ne nohy? Ne. Lidu, neboj. A zase nějaká ona se určitě toho, že jo, bude vykresovat nějaká lampa a pleskne nás, takže radši trošku vejš. Co tady hraje, jak se jmenuje? To je ten? To je golfové hřiště. Ne, co? Baseball. Golfové hřiště. Skoro. Byla blízko. Těsně vedle. Ty jsi insane. Krásný jesíček, dokonce i level 5, plus 7 se k expu, no, konečně si můžu koupit zbraně, jupiii.